ahoj, já vás vítám od dnešního videa, dneska tu mám i Jiříka, viď? Ano, ty budeš taky natáčet a něco povídat? Uděj papala. Uděj ahoj. Papala. Dneska máme zase pro vás knižní video, nevím, jestli teda něco uslyšíte, protože nám do toho asi bude Jura šmanit. Mám pro vás vlastně informace o tom, co jsem zase přečetla, o tom, co mi přišlo a o tom, co mám rozečtený. A není toho teda tolik, takže to video by nemělo být tak dlouhé. Co jsem hlavně přečetla nebo poslouchala, aha, to asi nebude úplně jednoduchý, že jo, dneska? Kam jdeš? Kam jdeš? Kam jdeš, Juro? No, teď si pustit jiný video. Tak se jdi podívat, ne? Co chceš? Tak, teď už možná bude klid chvilku. Takže já jsem v první řadě doposlouchala 2 audioknihy. Jedna z nich byla hodně dobrá a jedna z nich byla takový jakoby průměr, lepší průměr. Začnu tou průměrnou, byla to audiokniha Krev prvorozených od Juraje Červenáka. Tohle je slovenský autor, který píše historické romány, detektivky, něco na způsob našeho Vlastimila Vondrušky nebo pana Bauera. No a musím říct, že teda jakoby je dobrý, to jo, ale asi úplně Vondruška to prostě není. Mě teda tam celé vadila ta jména, protože se mi to pletly se mi i ty hodnosti, protože to bylo z doby renesanční, nebo možná ještě už i barokní, já si teď nevybavuji úplně tu dobu. A prostě se mi tam pletly ty jména, a ty tituly, jakože hodnosti kaprál a tak dále. A prostě mi to nesedlo. Bylo tam moc hrdinů, který já samozřejmě jsem nikdy neznala, něco jiného, když poslouchám něco o Oldřichovi z Chlomu nebo o Jiřímu Adamovi z Dobronína, u kterých už mám načteno, a něco jiného je, když poslouchám vlastně detektivku úplně čerstvě s novými hrdiny, které vůbec neznám. Takže to je možná to, co mi na tom vadilo. Krev prvorozených byla o tom, jak v Praze vlastně umírají prvorozené děti z významných šlechtických rodů a naše 3 hlavní hrdinové, jejichž jména už vám to prostě neřeknu, protože už se je nepobavuju, najdete to v recenzi na knižní kavárně, jsou vysláni vévodou Matyášem, tuším, do Prahy, aby vyšetřili, kdo se na tom podílí. To vyšetřování není špatný, nicméně chybí mi tam jakoby taková ta detektivní práce, ty vodítka, ty slepý uličky a tak dále, protože prostě je to strašně prokouknutelný a já jsem v podstatě od poloviny věděla, kdo zatím stojí a co asi tak jako by to mohlo být. Nebudu se k tomu víc vyjadřovat, prostě za mě průměr 3 hvězdičky z 5 nebo 3,5 hvězdičky z 5, pokud je to možné dát. Další audiokniha, kterou jsem naposlouchala, byla Trhlina a Josefa Kariky, slovenského autora, taky shodou okolností, a to byla teda pecka, naprostá pecka. Já jsem to poslouchala jako rozhlasovou hru zpracované a bylo to výborný, bylo to o tom, jak bloger Igor má brigádu ve Starý Vile, kde najde prostě staré listiny a nahrávky. Ona dřív v té vile byla psychiatrická léčebna a on najde vlastně výpovědi a nahrávky jednoho z pacientů, který se údajně ztratil kdysi na slovenské Tribeči a zmizel na několik měsíců, a když se objevil, tak samozřejmě už to nebyl normální člověk, ale byl prostě poznamenaný a psychicky prostě labilní. Byl teda hospitalizován v té vile a ten lékař vlastně se zabývá tím, co se tam stalo. Igor to bere jako naprostou senzaci, kterou musí zveřejnit na blogu, takže to zveřejní. No a reagují na to různí lidé, různými komentáři a ozvou se mu i 2 muži. Jeden učitel dějepisu, který se dívá na všechno strašně reálně, a potom jeden nadšenec, doufám, že to nepotočím, který teda má rád takový to tajemno, to mystično a tak, a nadpřirozený věci a tak. No a oni vlastně 3 plus ještě Igorova přítelkyně Mia se vypraví na Tribeč, aby vlastně zjistili, co je na tom pravdy a jak to tam vypadá, a podívali se přímo prostě do terénu na ta místa, kde se teda ztratili nejenom ten
psychiatrický pacient, ale i další lidé. Je to úžasně napsaný a úžasně namluvený. Namluvili to 3 interpreti a já si momentálně nevzpomenu ani na jedno jméno, nevadí, zase to zjistíte na kavárně. Dneska vyšla recenze na trhlinu. No a vlastně byla takový to temno a tu hrůzu nahánějící atmosféru tam doplňují vlastně různé zvuky a prostě je to naprosto skvělý, mě to hrozně bavilo, mně se líbí i ten surový styl, kterým je to napsaný, že prostě to je, jak kdyby ten Igor seděl proti vám a teď vám prostě fakt říkal na rovinu, co se mu stalo a prostě tímhletím způsobem, jak kdyby prostě seděl proti vám kámoš, vám to říká a mně se to prostě hrozně líbilo. Takže trhlina za mě 5 hvězdiček z 5, ale kdyby to šlo, tak 10 z 5, prostě maximum, je to fakt skvělý. Další knížka, kterou jsem dočetla, to je Návštěvnice od Amandy Stevensové, je to 4. díl z té série Hřbitovní královny. Tady vlastně hlavní hrdinka Amélie, což je restaurátorka hřbitovů, se má pustit do restaurování jednoho ze hřbitovů, já jsem zapomněla zase to jméno, takový divný Królova hřbitovu. Jo, Królova hřbitovu. No a ono to má zase samozřejmě propojení s ní samotnou, protože ona najde ve svém domě ve sklepě, mám nějaký platky paměti dneska. No, já vám neřeknu, jak se to jmenuje, ale je to prostě taková krabička, do které se zasune jako něco jako diapozitiv. Ale ono se to nějak jmenuje, je to prostě taková fotografie, která vlastně v té krabičce dostane trojrozměrný efekt a vidíte i to, co na tom samotném papírku, vlastně na tom obrázku nevidíte. No a ona najde teda tu krabičku v tom sklepě i s tou fotografií, kde teda, když se do ní podívá, tak vidí 2 podivné dívky, dvojčata, siamská dvojčata spojená zády, plus nějakého muže, což je ten tajemný pan Kroll, který právě založil potom nebo který má vlastně jeho hřbitov má restaurovat a z okna se nahýbá žena, která vypadá úplně stejně jako Amélie. Ona posléze zjistí, že se ta žena dokonce i úplně stejně jmenovala, také Amélie Greyová, Amélie Mary Greyová, Rose Greyová. A zjistí, že vlastně je tam to propojení mnohem větší, než se na první pohled zdá, je tam osobní propojení a zase je to mystično, duchové, zase se tam propojují světy, ona vlastně zase komunikuje s tím nadpřirozeným, s těmi duchy, s tím zlem a je to prostě skvělý. Zase tam zůstává částečně otevřený konec, protože jasně, že tam je ještě další díl, který teda ještě nemám, ale musím si ho co nejdřív pořídit, abych viděla, jak to dopadne. No a teď už mi někdo psal, myslím si, že Ivanka Siručková, že dokonce už na to se má být další, takže to bude dokonce ještě další díl. Takže se v tom dalším díle nedozvím, jak to dopadne. Já tyhle ty věci nemám moc ráda, protože jako nemám moc ráda série, ale musím říct, že teda Amanda Stevensová píše perfektně a její série se Hřbitovní královnou Amélie Greyovou mě baví, líbí se mi, myslím si, že je to naprosto originální dílko, který tady prostě nemá obdoby, nevím jak v cizině, ale prostě na té překladové scéně naší knižní to obdoby nemá. A pokud má, tak mi napište, protože to musím číst. Prostě já, hřbitovy, duchové, nadpřirozeno, víte, že tohle miluju, takže Návštěvnice za mě. Myslím si, že jsem jí dala 4 hvězdičky z 5. Úplně 5 nedostala, protože 5 dostal ten druhý díl, ten se mi líbil zatím nejvíc, ale myslím si, že se mi to líbilo víc než ten 3. díl. Asi stejně srovnatelný s prvním. Tak, potom, co mám rozečteno. Stále mám rozečtenou knihu Můžeš vše, co chceš, přestože je to takový chcípáček tenký, který má asi 120 stránek, 130, od Katy Jakša. Je to vlastně inspirativní průvodce, taková ta motivační literatura, potom jak může člověk dosáhnout všeho, co chce. Mně se to za začátku hodně líbilo, já jsem skončila na nějaké stránce 40, protože se mi prostě líbilo, jakým způsobem to Katy Jakša píše. Jenomže ona tam mele furt to samý dokola.
Na těch 40 stránkách furt jenom píše, můžete vše, co chcete, poslouchejte hlas svého srdce, nedbejte na nic, nechte prostě všechny problémy, opuste to, co vás tady tíží, co vás táhne k zemi, co vám brání v tom rozletu a prostě poslouchejte svoje srdce, protože ono vám to bude radit nejlépe. Já vím, že je to pravda, ale někdy prostě je člověk spoutaný tou reálnou rovinou, někdy prostě to nejde všechno hodit za hlavu, prostě na všechno se vykašlat a někam odjet, splnit si svoje sny, že jo. To je jedna věc. Někdy to prostě nejde udělat, nebo jde to udělat, ale nejde to udělat spontánně, nebo člověk má prostě nějaký morální zábrany, nemůže tady nechat rodinu, děti, dům, práci a tak dále. Já vím, že všechno jde, když se chce. A ano, je to tak. Opravdu může člověk být vším, čím chce být. Ale myslím si, že tam jsou nějaký prostě morální roviny, které nejdou úplně takhle hodit za hlavu a nemělo by se to asi ani dělat. To je můj názor. Což to je celkem jedno, ale spíš mě vadí na tom, že to mele furt dokola. Takže nevím, zatím jsem přestala a nemám chuť nějak se pouštět do dalšího čtení, ale já ji dočtu, jsem zvědavá, co bude dál, jestli se bude motat pořád v jednom kruhu, nebo jestli se dozvíme i něco jiného. Takže to je zatím Katy Jakša nedočtená. No a potom asi se divíte, že vám sem nepotím žádný knížky, co mám rozečtený. Protože já mám rozečtenou knížku takhle na papíru, jak jsem vám teď ukázala. Je to novinka, která teprve vyjde. A chce mi zase něco jiného pustit. Tak chci zase pustit jinýho. Tož tohle? Jo? Šlo by to? No a vlastně já nečtu teda knížku jako takovou, čtu ji prostě takto nafocenou, je to vlastně PDF-ko, ta knížka vyjde u nakladatelství Kosmopolis, jmenuje se Malé sladké lži, no, a kdybyste mi zabili, tak vám neřeknu, kdo ji napsal a já tady zrovna teď mám prostě takovej výsek papíru, který nemá ani začátek, ani konec. Papalá, ještě nepapalá. Takže vám ani neřeknu vlastně, kdo to napsal, ale já se vám za chvilinku mrknu. Já tady jenom znovu zapnu nějaký jiný pohádky. Tak už jsem zpátky. Takže Malé sladké lži a napsala to Kas Frierová. Ještě se to takhle, nevím, jestli to uvidíte. Vyjde to teda v nakladatelství Kosmopolis někdy v polovině dubna. Musím říct, že ze začátku to na mě působilo, protože ona je to vlastně detektivka z Londýna, kde prostě detektivka Cat nebo inspektorka Cat vyšetřuje vraždu ženy, která se jmenovala Alice, ale ukáže se, že její jméno bylo jiné, že ona měla změněné jméno a podle toho jména za svobodná jí Cass znala. Ne sice nějak důvěrně, ale znala jí, ale za to tuší, že jí hodně důvěrně znal její otec. No a my tady sledujeme vlastně dvě linky, nebo ne dvě linky časové, ale spíš dvě jakoby myšlenky té Cass. Jednak vlastně sleduje klasické vyšetřování, to znamená, kdo jí znal teď, s kým se stýkala, co se mohlo stát, kde byla, kde se kdo vyskytoval, jaký má alibi. No a druhá fáze je, že ona vlastně furt přemýšlí nad tím, vzpomíná, co se stalo v roce 1998, doby, kdy ona byla malá, asi 7 nebo 8 letá a její otec právě tu Marianne, která se teď vydávala za tu Alici, znal a údajně teda s ní měl, ona si myslí, že s ní měl poměr, nebo že prostě s ní měl nějaký intimní vztah. Ona dokonce toho svého otce podezírá, že může za její zmizení. Ona dokonce si myslela, že ji kdysi otec zabil. Jenomže se ukázalo teda, že Marianne tehdy zmizela v tom roce 98, ale ve skutečnosti teda nezemřela, ale žila pod jinou identitou a zemřela až vlastně teď v té současnosti, kterou teda ta Cat vyšetřuje. Je to docela zajímavý, je to dobře napsaný, nicméně na mě je to trošičku pomalý. Mě to hodně připomínalo Brinzovi detektivky zpočátku a hlavně jsem měla prostě furt tendenci srovnávat tu Cat s Erikou Fosterovou, prostě ten Londýn to nějak ve mně evokoval. Nicméně s Robertem Brinzou se to srovnávat nedá. Brinza prostě píše trefně, svižně, nemá tam žádný
dlouhý a takový ty srdcebolný výlevy, který tam teda tadyhle ta autorka, ta Frierová má, a ta Cat se, inspektorka Cat, nebo ta vyšetřovatelka Cat se v tom strašně jako babrá a to mě úplně jako nebere, nebaví mě to, ale na druhou stranu nemůžu říct, že bych to nechtěla dočíst. Je to zajímavý a jakoby jsem zvědavá, kdo je ten vrah a kdo za tím stojí a co vlastně, jakou roli v tom má ten Catherinein otec. Takže na to jsem zvědavá. Tak, to jsou knížky, které jsem přečetla a které mám rozečtený. A teď se pojďme podívat, co mi přišlo nového. Jedna, která musím ukázat, knížku Extáze od Mary Šaratové, což je román o Almě Mahlerové. Tato kniha vyšla v nakladatelství Jota a měla ji vlastně na recenzi od Joty Verča Eserová, vlastně, která pro mě píše na knižní kavárnu, pro mě a pro vás. No a já jsem teda vyjádřila přání, jestli by ji neprodala za nějakou slušnou korunu, protože se mi líbila a je to vlastně zase román, biografický román o umělkyni, což prostě víte, že já toho ráda čtu, ráda to mám v knihovně a i ta obálka je prostě úžasná, že jo. No a Verča teda, aniž by mi dala vědět, že teda jo, že teda knížku posílala, tak ji prostě poslala jen tak, ať si ji prostě nechám, že děkuje a ať si ji prostě užiju, ať si ji přečtu. Já jsem z toho byla pav, já jsem fakt nechtěla tu knížku zadarmo, já bych jí za to prostě něco dala, takže já potom, až zase budu třeba vědět, že si něco ráda Verča přečte, tak já to si nějak změním. Každopádně Verčo děkuju, i když si to potom okomentovala, jako že to je dárek k mladeži, tak díky. Je to asi fakt nejlepší dárek k mladeži, který jsem vůbec kdy dostala, takže děkuju za Extázi. No a další knížka, která mi přibyla v knihovně, to je Holčička, kterou tam nechali, od Roxane Veletoš. Velečoš asi. Nevím, jak se to čte. Každopádně je to rodinná sága inspirovaná skutečným příběhem a je to z období válečného z roku 1941 a to z Rumunska. Já jsem nikdy z této jakoby oblasti snad nečetla román, nebo četla jsem od Elizabeth Kostovy historičku, která teda taky si na tahle místa dostala, ale to bylo úplně jiný téma, že to bylo téma Vlada Dracula a tady vlastně to bude válečná tématika. Vůbec jsem, přiznám, že jsem úplně mi vypadlo, nástup poválečné komunistické diktatury je neúprosný a rodinu stíhá jedna rána za druhou. Rodinu připraví o veškerý majetek, roky dospívání tráví Natália v bezútěšném světě za železnou oponou, její rodiče jsou označeni za nepřátele režimu a jsou pronásledováni. Tohle to bude hodně zajímavý téma. Nikdy jsem asi o tom vyloženě takto do detailu nečetla, jako u nás jsem četla nebo četla jsem prostě z poválečného Česka samozřejmě některé romány a úplně mě jakoby není to období, který mě vyhledávala, ale mě tady prostě na tom zaujalo to Rumunsko, že to je prostě něco, o čem jsem ještě nečetla, takže proto jsem chtěla Holčičku, kterou tam nechali číst. Tak, a to je vlastně všechno k přírůstkům knižním i k tomu, co jsem přečetla. No a teď bych ještě chtěla ráda dvě věci. Už jste určitě zaznamenali, nebo jste i viděli v minulém videu, že jsem teda vydala konečně svoji knížku Prokletí Schwarzovy vily pod pseudonymem Anna Beatrix Bartová a chtěla bych jenom připomenout, že teda nějaké knížky ještě doma mám, pokud byste chtěli vlastně si dokoupit i s podpisem, záložkou, když teda záložky musím doobjednat, ty už dochází, tam už mám asi jenom 3 poslední, a i knížkama a i svíčkama a hrnečkama k tomu, jakoby celou tu sadu, je to možný. Nicméně hodím vám sem i odkaz pod video, kde ji seženete na e-shopu za nižší cenu a pokud třeba byste neměli moji knížku s podpisem a chtěli byste podpis a věnování, tak třeba si ji vemte, já pojedu ve čtvrtek, myslím, na Svět knihy a když se tam potkáme, tak se vám ráda podepíšu. Takže to je jedna věc. No a druhá věc, většina nebo hodně lidí
těch, co jste četli Vilu už a ještě jste nečetli první knihu Gutu z bubnu, jste mi psali, kde, jestli ještě někde k sehnání a kde. Ona je vlastně k sehnání na jednom e-shopu, pouze na jednom e-shopu na www.stahuj-knihy.cz, tak tam ji můžete sehnat, myslím, že za 189 korun. A kdo byste chtěl zase jít i s osobním věnováním a podpisem, tak jsem si objednala teď několik výtisků a ještě pár jich tady doma mám, hodně teda polovina už zmizela, ale ještě pár mi jich tu zbylo, takže kdo byste vyloženě po ní toužil, tak tady máte prostě Gutu z bubnu k dispozici u mě za 180 korun a vlastně s poštovním 235. Takže kdo chcete Gutu, pište mi. No, takže to je asi opravdu úplně všechno. Já děkuju, Jiřík byl docela hodnej, teď si kreslí, spíš teda po sobě než po papíře, ale nevadí. A mějte se krásně a zase někdy příště. Ahoj!